Každopádně říkáte si, jaký by to třeba bylo, kdybyste šli občas v Minecraft světě ve svým a prostě by to najednou bouchlo? Bože můj! Přesně toho se dneska ukážeme. Zvládáme si spolu točit datapack Minecraft a každý 10 sekund se stane nějaká katastrofa. Dejte like, pouštěte další takovýhle videa, protože dlouho teďka nevycházel Minecraft. No a samozřejmě na zimu se vám nějaká ta čepka takhle bude hodit. Dole popisku, když tak. Děkuji moc za podporu, Cookie Crew. Tak jo, nejčastá teď čas a naším úkolem je jenom dohrát Minecraft. Teď jo, 4 sekundy do prvního chaosu, že já musím najít nějaký stromy. Co to bude? Spawn rate? Tohle si vezmu, to se budeme potom hojit na draka. Já si už ale nepamatuju ani jak se zabít drak, sakra. O ne, takže odsud jdeme rychle pryč, jo, pane bože. Za další 3 sekundy máme další a stejcu nějak. Chodím na těžit strom, prosím. Ouli, ne. Tak to ani náhodou, kámo, tak to ani náhodou, Boba nechci vidět. Boba všichni známe, Bob není moc příjemný, když se naštve, takže to necháme, počkáme si na další chaos teďka. What? Žádná láva nebude. Takhle budeme v klidečku, tady jsme v bezpečí, Warpix, co to je? Ježíš, nám dokází celkem rapidně hlad. Ne, ten Bobu mi chodí i po vodě, what the fuck? Ne, nemám pravý blindness, že ne? Nemám pravý blindness, kde je voda? Nemám vodu! Nevadí, jdem dál, tady to nás neodradí, aspoň jsme to trošku dál od... čau krávo, aspoň jsme trošku... Co to? Slowness... What? Co to mám na sobě? Kámo, tady to nemám šanci v životě dohrát. Ne, já mám slovo, co jsem tady meteority, what the fuck, jak to mám teďka asi udělat? Nemám právě i další efekt tady tenhle stand, že ne? Počkat, já mám mining fatigue, jak to mám asi dohrát? Random loot, OK, proč sakra ne? Heal everyone, nice, to se hodí, každopádně, kdybychom ještě získali pár těch ender crystalů, jak jsem chtěl říct, tak, podle mě to bude pro nás strašně důležitý, jelikož bychom si to potom mohli udělat normálně end a nemuseli ohledat, co bude teďka, já musím tady prostě s nějakým. Ne, pane bože, tak já jsem to zatím jako... Ale dobře, máme tady Stronghold, kámo, takže to je mega easy třeba. A kdyby to teda chtělo konečně zbavit to mining fatigue, pomoc! Rain of fire? Ježiš, aha, počkej. Tady to se s vám postřelím, už jen 4 sekundy, let's go! Máme dvě enderpearly už, což je strašně... Konečně se natěžíme po nezakážem melee damage, to by nebylo vůbec příjemný. No tak pojď, taky chcípni, šupi to prsto, chcípni. Já se tady najím tady silen z těch jejich rotten flashů, protože mě nic jiného prostě nezbývá. Šimane. Hele, máme. My možná nemusíme jenom ani jít těžit, jak to tak vidím, ne? Já si musím rychle udělat nějaký štít. Mám tady. O ne. Co sakra? Backlack stre. Já mám tolik efektů, že ani nevím, co mám dělat dřív. Ne, já mám mining fatigue zas? Nemám. Ne. Je dobrý. Nezničilo mi to můj ten. Sakra. Tady takhle si dám. Tady se takhle postavím. Super, takže jsme právě přišli o všechny věci. Teďka můžu prostě úplně jednoduše udělat to, že můžu prostě udělat out of nowhere dvě enderperly a tam chybělo v tom portálu fakt jedna nebo dvě enderperly a můžu se dostat netka do endu. Počkej, ježiš, já mám teďka rapid fire, že ještě mi to dává milion efektů. Může mi někdo říct, co mám... Já jsem byl nahoře a ono to mezi tím si dýtnout chunk. Tady se dostaneme relativně vysoko, jenomže já se potřebuji nějak dostat ke dřevu. OK, to se mi hodí, to je úplně jak na zavolanou, takže děkuji, tak vyplaveme ho nemýchle nahoru. Tak dobrý, jsme nahoře, výborně, jsme tam, kde jsme začínali. Slowness, ježiši mane, ono to otočí vlastně všechno, co je kolem mě za nějakou dobu. Tak to zrovna nepotřebuju. 6 dřeva nám stačí, to by nám fakt mělo stačit úplně na pohodu. Já se potřebuji v okamžitě udělat spawn point tam, kde se chci být. Já právě těžím, já to nechám. What? Ne, já mám zakazaný, co to je? Ne, už já nechci Boba, já už se nikam neposunu prostě. A budu si těžit takhle stromeček ze spora, nic mě určitě nebude rušit, protože, proč by mě to... Tak jo, teďka mi to zrušilo time cycle, to je jste pěkný. Já mám tady naštěstí ten Stronghold, ten mě furt zachraňuje naději, že bych to mohl zvládnout. Tady teda honem rychle odcházím, protože tady nechci bejt. Co mám dělat? Potion effect rulit. Bad omen he... to se hodí, to se zrovna hodí. Ne, já zase levituju, nebo co? Levitation už ne. O můj bože. Takže z tohohle si očividně musím udělat jídlo, protože jinak to tady nepřežiju. Proč to je tak náročný? To bychom možná mohli zastreamovat, protože to bude... Ježiš, ne.
To snad ne. Zastavím to tady všechno. Ale bože, co to? Je to ještě dobe. Ještě 70 sekund. To nemyslíš vážně. Já potřebuji, aby se tady to rozšířilo. Je ten iron block. Oh, nádhera, takže nemusím asi jenom přece chodit tam. A já si udělám netka takový ironový krumpáč, nevadí. To může se nemůže dostat nějak ven, že ne? Ježiš ne, já jsem teďka. The floor is lava prostě. Hej, já nemůžu mít jediný dobrý efekt, nebo jako co? Klidně the weather. Tak dík, tak to se mi fakt hodí. Ježiši. To se mi. OK, aha, tohle se bude hodit, ale ne, já tady prostě fakt umřu, že on tady furt, ne, to stane, ne, prosím, dobrý, tak, ne, tady je Bob, Bobe, prosím, ne, už ne, prosím, já už nechci mít nic společného. Spinning mobs, co znamená spinning mobs? Aha, tohle znamená spinning mobs, no nevadí, hele, já si jdu teďka tady pozvat pár bloků, ty se budou určitě hodit. A už jdeme prosím dohrát Infinitive Hell Player, let's go, hell, tak tohle musíme zneužít, máme 90 sekund, kdy nás nic nezabije, dívejte. Mě to, let's go, to tam van dying. Kámo, tak tohle stopě, tak let's go, jdeme okamžitě hrát, tady máme nějaký jídlo, krása, banger, ta... tak super, děkuju. To jsem potřeboval. To se hodí, samozřejmě to využiju. UHC mod, co znamená UHC mod? No já dokud neumřu to... Já nemůžu umřít, a dokud neumřu, tak prostě budu mi tady tuhle tu... Čau kámo, s tebou vyponí. Já bych rád třeba s dovolením si vezmu tady ty věci, obsidian, chleba, ok, to se taky samozřejmě bude hodit. To je zase TNT rain, a dobrý, to se nás netýká, my tady máme nekonečné životu, takže jdeme dál tady něco dělat, třeba jakože, hej, nemůžu, ježiš, mě to tak, ten fucking kámo, co se tohle, OK, tak to nepotřebuju, díky. Já to nezvládám, ne, já se prostě nikam nedostanu, to nemá smysl. Počkat, co? Právě jsem se rozhodl, že to vyhraju. Už ne, rapid fire incoming. Teďka bude rapid fire. A tady je Bob. Ne, Bobe, už prosím, ne, už mě ne, prosím, Bobe. Ne. Co mám dělat? Co to je? Tak strašně moc efektu, už ne, vyrazí pryč, prosím, už je pryč, nebo já to nezvládám. Tak, rychle, přežil jsem rapid fire, výborně, a teďka zase vidím, co se to děje, a creepři, no tak já jdu pocit pryč a jdu konečně vyhrát tuhle hru. Bob, ne, už nechci Boba, já už nechci Boba, prosím, tam je další Bob, já už mám moc Bobů, já nechci nic, ne, meteorky taky nechci, ježiši. Já už to nezvládám. Tak. Dejte like a odběr.